Dobré odpoledne, vážení diváci. Vítám vás opět u rozhovoru z terénu, které tu s Lunou pořádáme. A dneska budeme řešit velmi zajímavé téma. Téma, o kterém si dovolím říct, že se v České republice o něm moc neví, nebo je takové tabu. A budeme si povídat o syndromu Mayer-Rokitanského-Kistnerův-Hauserův syndrom, zkráceně MRKH syndrom. Doufám, že jsem všechno ta jména přečetla dobře. A budeme si povídat se slečnou Kristýnou Karpalovou, která sama tento MRKH syndrom má a založila takový projekt firmu, aby mohla pomáhat dalším ženám, které tento syndrom mají. Takže si Kristýnu pozveme. Ahoj Kristýna, já tě moc zdravím. Ahoj, děkuji za pozvání. Jsem moc ráda, že jsi k nám dneska přidala, věřím, že to bude opravdu zajímavý. A jestli jsi připravena, tak můžeme začít. První otázka, hnedka asi dost očekávatelná. Co to je MRKH syndrom? MRKH syndrom je vrozená vývojová vada, která je charakterizovaná absencí poševního vchodu a taky i dělohy a někdy i vejcovodu. A kolik žen v republice, nebo možná v republice, možná celosvětově, kolik jim asi tak trpí, máš představu, jestli je to hodně vzácná vada, nebo jestli je to běžné a jenom se o tom nemluví? Je to, v procentu je to 0,02%, což je 1:5000 žen. A v České republice je kolem 1000 až 2000 žen, které tady tenhle ten syndrom mají, a v Evropě kolem 50 000 žen. Jak žena nebo dívka pozná, že trpí tímto syndromem, až třeba při začátku svého sexuálního života nebo ještě dřív? Ono se to většinou pozná, když se nedostaví menstruace, tak ta dívka jde pak ke gynekologovi a ten jí udělá vyšetření, kde se vlastně zjistí, vlastně co, jaký orgány chybí nebo co nemá. Taky se to někdy i zjistí díky tomu, že mají ty pacientky problémy třeba i s ledvinami nebo nějakými jinými jakoby problémy. A pak se dojde k tomu, že vlastně se zjistí, že to je díky Mayer-Rokitanskému Kistnerhauser syndromu. A jak se tento syndrom léčí? Dá se to vůbec nějak řešit? Ono se to léčí neovaginální operací, pokud se jedná o ten poševní vchod a o ten sexuální život, tak tam se vytvoří vlastně pochva, anebo se vytvoří pomocí dilatace. To už záleží na té pacientce, co ona si vybere. A pokud bychom třeba chtěli léčit tu neplodnost, tak ta se léčí obtížněji. A buď se udělá náhradní mateřství, a nebo existuje ještě transplantace dělohy, nicméně to je nejmladší vlastně orgán, který se teďka transplantuje, a zatím je to v takové experimentální fázi. Třeba první operace, která se udělala v České republice, tak byla udělána v roce 2016. Takže ty pacientky mají tu možnost nebo naději, že se to bude dále rozvíjet, ale je to zatím ještě v takovém jako inkubačním stádiu. Ale takže tím pádem je to možnost, jak mít opravdu dítě ze svých vlastních buněk. Jo, je tam ta možnost. A pokud pacientka podstoupí nějakou tu operaci, vytvoření té neovagíny, může mít plnohodnotný sexuální život? Může to tak jako vnímat? Nejsou tam problémy třeba s citlivostí té neovagíny, s lubrikací? Jo, já si myslím, že asi záleží na každé pacientce samozřejmě. Nicméně tam ta žena má ten sexuální život úplně jako z mých zkušeností nebo i ze zkušeností těch žen, se kterými já jsem byla,
tak tam jako není vůbec problém v tom sexuálním životě. Lubrikace to už je na každé té ženě, každá jako žena, která nemusí mít ten syndrom, tak má jiný vlastně jinou lubrikaci. A ta citlivost, tak to taky není vůbec ničím ohrožená nebo jako nějak jiná. No. Kde by mohla vzniknout nějaká bariéra, tak to je spíš ta psychika, kdy je ta pacientka vlastně trochu stigmatizovaná, že třeba to ten partner pozná nebo podobně, no. Ale jinak ne. A v kolika ti jsi ty sama zjistila, že máš tento syndrom a můžeš nám říct, jak se s tím srovnávala po psychické stránce? Jo, jasně. Já jsem to zjistila úplně jako finálně po všech těch vlastně operací a po vyšetření, tak jsem zjistila to v 16 letech, kdy mi to řekli ti lékaři. A pak jsem se s tím vyrovnávala, ze začátku to bylo úplně v pohodě, nicméně mě to doběhlo pak později, nepřijde. A vlastně se s tím srovnává ta pacientka podle mě úplně celý ten život nějak, jako ta celá životní etapa je v různých sinusoidách a je to asi jako u všech ostatních lidí. To je jako kdybychom si řekli, že budeme každý den šťastní a předpokládali, že to tak bude, ale to tak není, že? Takže tak. My už jsme tu nakousli taky jednu možnost té terapie, která je teda dilatace poševního vchodu a s tím souvisí i tvůj projekt Neovej. Mohla bys nám o něm něco říct, kdy jsi ho založila, kdy tě to napadlo, jak tě to napadlo, že chceš pomáhat takto ženám s MRKH syndromem? Jo, mě to napadlo už před 2 lety, kdy jsem měla tady tohleto v hlavě, ale vlastně až tento rok jsem si řekla, že to budu realizovat a že to vytvořím a opravdu to dám na ten svět. Jo, a teďka jsem zapomněla pak tu otázku, jestli tam byla pod tím, se omlouvám. Ne, jenom co přesně je ten projekt, jo. Co nabízí je nám. Pardon. No a ten projekt právě nabízí převážně dilatační pomůcky pro tu dilataci a stimulaci poševního vchodu. A pak taky ještě propojujeme ty pacientky s lékaři, když mají, protože ten můj projekt se ještě zaměřuje na více skupin, jak na MRKH syndrom, vaginismus, nebo ženy s nějakým zdravotním problémem, které mají vlastně bolestivý sexuální život, nebo sexuální styk. A teďka, no a tím pádem já propojuji ty pacientky třeba s lékaři, které já kontaktuju a vím, že jsou osvědčení, že dokážou pracovat s tou pacientkou adekvátním způsobem, aby jí to pomáhlo, nebo aby jí vlastně, aby řešila ten problém, který má s tím lékařem, který tomu rozumí a vlastně to všechno takhle nějak klapalo dohromady. Tak tady tohle to já vytvářím. A ještě tam byla otázka s tou psychologickou podporou. Je to tak tu bych velmi ráda v budoucnu taky zajistila a zaštítila. Ale ještě zatím jako ve fázi budování. Padlo tady slovo vaginismus. Mohla bys našim divákům přiblížit, co to je, jaký je rozdíl mezi vaginismem a MRKH syndromem? Určitě. Je to sexuální dysfunkce, kdy se vaginální jakoby svaly velmi, velmi zúží a jsou v křeči a tím pádem nedochází k penetraci. A ty ženy vlastně mají problémy se sexuálním životem. Takže je to v podstatě funkční porucha, že jinak žena má normálně své pohlavní orgány vnitřní i vnější, úplně anatomicky. Přesně, no. přesně tak. Ty ženy právě nemají vůbec s ničím v úvozovkách jakoby problém, jenom tam nedochází k té penetraci a proto je často tady tahle ta sexuální dysfunkce velmi bagatelizována a vlastně ani ta pacientka nikdy třeba neví, že to má. No a když se to teda řeší a léčí tou dilatací, tak co přesně ten proces dilatace obnáší? Jaké jsou k tomu pomůcky, které vy distribuujete? Je to nějaká jednorázová záležitost, nebo jak dlouho tento proces té dilatace může trvat?
Jo. U toho MRKH syndromu, tak tam se musí vydilatovat především po té novovaginální operaci a pak v průběhu života taktéž, ale pokud ta pacientka má partnera, tak tam už vlastně ten sexuální aktivní život už nahrazuje tu dilatační pomůcku. A u toho vaginismu, tak tam ta pacientka musí dilatovat, aby vlastně stimulovala ten koševní vchod, aby tam jako docházelo k tomu vlastně sexuálnímu životu. A jsou to odstupňované, když se představíme dilda nebo vibrátory, tak si právě představme jako malý, trošku větší, pak ještě větší a pak úplně ten největší. A vlastně ta pacientka používá tady tyhle ty různé nástavce v různých velikostech a používá je dle své vlastní potřeby. Ono je plno návodů, jak dlouho by to mělo být, nebo jak dlouho by třeba žena s MRKH, s syndromem po neovaginální operace měla dilatovat, ale vždycky to záleží jako na tom člověku, na tom jeho orgáně a na tom vlastně, jak to on sám, jako jak on se svým tělem pracuje. Takže mohli bychom říct, že u těchto pacientek je třeba sada těch dilatátorů takový celoživotní společník. Jo, to 100%, to 100%. A jak jdou ty dilatátory na odbyt? Prodává se to hodně, nebo jak se k tomu pacientky vůbec dostanou? Věřím, že máte jako propojenou tu komunitu těch lidí, ale jak různě inzerujete vaše jo. produkty? S tím, že my teďka začínáme teprve od března a děláme ty pomůcky, teďka jsme je vyráběli z lékařského silikonu tady v Čechách, takže jsme ve fázi, kdy to testujeme, kdy se nám tady ty pacientky hlásí. A my jim vlastně, my s nimi máme takovou spolupráci, že oni nám dají tu kritiku, co by rádi třeba změnili, nebo že jim třeba vyhovuje nějaká jiná velikost nebo podobně. Takže my ještě nemáme ty data prodejní, které jako bychom tady mohli třeba se o tom bavit. Nicméně ty dilatační pomůcky jsou často nahrazovány i těmi vibrátory a podobnými erotickými pomůckami. A často ty pacientky ani neví, že by třeba mohly tady tohleto používat, nebo že se to jmenuje třeba dilatační pomůcka. A s tím, že je ta komunita právě propojená, tak to děláme až my teďka, že to předtím ještě nebylo, takže my to teďka dáváme na ten trh, kdy tady jako říkáme, že existují různé varianty, existujeme tady my, existuje tady firma třeba v USA, v Německu a vlastně ještě teďka jsem ztratila svoji větu, ani co jsem chtěla k tomu říct, ale co jsem asi, nebo co jsem tím chtěla říct, že tu veřejnost v úvozovkách vlastně, nebo ne ani v úvozovkách, my bychom rádi řekli, že tady existují tyhle ty vady, existuje tady vaginismus, přičemž třeba ta žena ani neví, že ten vaginismus má a existuje na to pomůcka, o které ani neví, že třeba by jí mohla pomoci. Takže tady ještě nemůžu ani říct vlastně, co se týká těch dat, jak to půjde nebo jak to zatím jde. Mám jenom data jako lidí plus minus, co vím, že kolem 500 lidí, kteří prostě tady se aktivně třeba hlásí a píšou mi a jsme v nějakém kontaktu. A ty dilatátory děláte taky vibrující, že by to třeba pomohlo tu pacientku uvolnit, nebo jsou to čistě solidní tělesa? Jo, no my máme zatím bez vibrací a teďka budeme uvádět, pak ještě v průběhu roku bychom rádi tady uváděli právě s tou vibrací, jak už si říkala, že by to mohlo být pro tu pacientku daleko víc příjemnější, zábavnější a podobně. A určitě tady tohle to máme v plánu taky. Ale chápeme, že třeba nějaká pacientka, zvlášť u toho vaginismu, každá to má třeba jinak a
nemusí ta vibrace vůbec vyhovovat, takže to děláme a chceme dělat v těch dvou variantách. A jaká je životnost takového dilatátoru, když se o něj žena dobře stará, může třeba jedna ta sada vydržet celý život? A jak se vlastně o tu sadu starat? Nějaká dezinfekce, uchovávání? Jo. Ono to záleží na, z jakého materiálu to je vždycky vyrobené. My používáme právě lékařský silikon, který by mohl mít životnost kolem třeba 2-3 roku. Ono záleží, jak ta pacientka to používá, jak se o to právě stará. Musí to pravidelně čistit, kdy taky plánujeme v budoucnu, že bychom i nabízeli vlastně čistící prostředky, které tomu účelu jako byly vhodné. A musí se vlastně používat třeba i speciální lubrikační gel a podobně, aby to vydrželo, ale vždycky záleží na tom pacientu, jak se vlastně k tomu chová. Jenom ještě, to jsem se zapomněla zeptat, kolik tak v té sadě bývá dilatátorů, že je to jako, nebo děláte třeba i víc variant s menšími, většími rozestupy ve velikosti? Jo. My teďka děláme 6 dilatátorů, jako 6 různých velikostí, s tím, že teďka budeme o něco chytřejší po tomhletom roce, kdy nám ty pacientky vlastně řeknou, jaká je potřeba velikost více používaly a nebo méně používaly. Asi takhle bych... Plánuješ ještě nějak do budoucna třeba rozšiřovat tu osvětu o vaginismu, o MRKH syndromu, myslím tím třeba pořádat nějaké přednášky, debaty, besedy? 100% mám to v plánu a těch plánů je právě moc, a takže jsem je musela rozstřídit. Na to, že chceme udělat určitě ten vibrační strojek, to je naše jako číslo 1, pak chceme zajistit tu psychologickou nějakou poradnu pro ty pacientky, kde by se mohly třeba i vlastně odkázat. A taktéž bychom i rádi třeba otevřeli to téma toho náhradního mateřství nebo i adopcí a takových věcí, které ty ženy třeba řeší a nebo budou řešit, protože jsou třeba ve stejném věku jako já a budou je řešit pak později v další fázi. Za dalších pár let a už chci vlastně to zázemí tady trochu připravit na to. Chtěla jsem se zeptat, nevím, jestli to budeš vidět, to mě jen tak napadlo teďka, když jsi zmiňovala to náhradní mateřství, jak je na tom vlastně v České republice, jak se dá vlastně sehnat nějaká náhradní matka a jaké procento úspěšnosti, že vůbec jako někoho takto seženeme, že ženy budou ochotné odnosit cizí dítě. Tady tohleto, tahle otázka je hodně těžká, protože u nás v České republice to je zakázané zatím to náhradní mateřství. Ono se to děje tak, že člověk si to vlastně domluví spíš v zahraničí. Já mám pacientky, které třeba to dělala, které šly převážně do Ameriky, tam je to více dostupnější. Ty ženy jsou převážně motivované z toho důvodu, že třeba chtějí opravdu pomoct tomu člověku a tím pádem do toho jdou. Jsou tam taky i podmínky v té Americe, že třeba ta náhradní matka musí mít už svoje vlastní děti, aby vlastně psychicky třeba nestrádala a podobně. A tím pádem já mám spíš ty informace, co se týká Ameriky a v České republice vím, že to je hodně komplikované a zatím i legislativně velmi náročné až jako zakázané, takže právě proto bych to ráda otevřela, ale nicméně bych do toho ráda šla pak i s člověkem, který se tomu jakoby právně a lépe orientuje, než mi teďka je. Já ti moc děkuju, že jsi přijela dneska naše pozvání. Nám trošku nachýlil čas, ale věřím, že to bylo opravdu zajímavé téma. Věřím, že se diváci dozvěděli spoustu nových informací. A máš ještě něco, co bys tady lidem takhle do pléna na závěr vzkázala? Jo, no, já bych určitě moc chtěla poděkovat, protože mi tady bylo s vámi příjemně. A
Kdybyste měli jakékoliv dotazy, nebo byste se chtěli nějak angažovat, nebo sami se vás tady tohleto téma týká, tak mi určitě napište, ozvěte se na Instagramu, na Facebooku. Moje jméno je Kristýna Karpalová, takže budu moc ráda a děkuji vám za pozornost, za to, že jste se přihlásili a zvlášť tady děkuji, že jste mě pozvali. My také moc děkujeme a budeme se těšit do budoucna, třeba zase někdy na nějakou besedu nebo další spolupráci. Tak se měj moc Děkuji. Hezky, i vy se mějte pěkně a přeji hezký víkend. Jo, mějte se.